Pokud netrpělivě vyhlížíte poslední zápas dnešního večera, tak máme pro vás dobrou zprávu, protože už je pomalu v draftu a my se můžeme tím pádem podívat na další týmy, které se nám dneska ještě nepředstavily, které se nám celkově na European Masters ještě ani představit nemohli vzhledem k tomu, že je to první hrací den. Pokud se nepletu, teďka budeme sledovat Defuse Kids a Rogue, jo, už vím. Takže budeme mít souboj znovu polské ultraligy a týmu, který teda reprezentuje polský region, kde jsou nám docela známý jména, zejména pak Botlinka a pro většinu Čechů asi i midlaner týmu Rogue. A jedná se samozřejmě o Rogue Academy v podstatě. Mezi tím, co na druhé straně organizace Defuse Kids, což je jedna z mých oblíbených organizací kvůli jejich naprosto perfektnímu jménu, který se mě hrozně moc líbí, zastupuje v tomhle případě Nizozemsko. Tak, pojďme na draftík. Takže Rogue a Defuse Kids. Zerat zabanovaný proti Chapapimu, stejně jako Yasuo. Chapapi? Zase? Chapapi. Oblíbený hráč? My jsme tomu říkali každý jinak, že? No já mu říkám Chapapi. Já trvám na Chapapim. A Čekolád, oblíbený hráč. Myslím si, že i kamarád jako spousty českých hráčů, co tady máme na scéně. Chapapi. Ale dobře, Chapapi a Nightmare, což si možná občas spletu s Nightshare. Ale to je Nightmares, to není jenom jedna noční můra, to je více nočních můr. A další Hades. S dvěma S tentokrát. Co je? Teď tam je? Hej, já se přejmenuju na XX Napy. Asi. Skvělý název, jak jsi to vymyslel? Jsem viděl Hades se a říkal jsem si, že XX na P by mohlo být dobrý, ne? Takový pěkný nick, jako vůbec na nikomu nechci parazitovat, jo, ale podle mě to je originální. Souhlasím. Uvidíme, co teda zvolí Chapapi. A jako svůj midlane pick, tohle hráče si zase pamatuju hlavně pro Control Mage, pokud vím, nebyl to žádný assassin agresivní hráč, takže neočekáváme, že uvidíme třeba dneska do třetice Akali, očekával bych právě něco... No, jak se to veme? Ano i ne, jakože nepřekvapuje mě to asi tak moc, jak kdyby sebral fakt vyloženě nějakýho právě Akali, a to si myslím, že není úplně jeho herní styl, pokud si dobře vzpomínám. Myslím si, že Kessirin docela k tomu sedí, že on hrál Orianu, hrál Zoe, hrál Kessirina, hrál takový, tady to je oblíbení hrdinové, tak dokonce tady možná byl z velké části takeaway, protože je znám pro svého Azira z velké části v Nizozemsku, takže Azir, Ahri a Kessirin jsou jeho v úvozovkách main picky, alespoň z toho, co máme k dispozici na internetu a v Leaguepady, nebo na Leaguepady respektive v tomto případě. No a je to relativně mladý hráč, myšleno jako kariérně, je aktivní víceméně teďka druhým rokem. Takže a pojďme se podívat, jestli dva roky stačí na to, aby porazili polský tým Rogues Ultraligy. OK, druhá banovací fáze, Yumi je minus, Riven je minus, Alois vlastně, to je OTP Riven, už si vzpomínám, mě to postupně naskakuje z těch předchozích ročníků U-Masters, co tady vlastně máme, takže Riven zabanovaná, Renekton a Thresh proti Mystikézovi. To je Ezreal Karma, že by? Defuse Kids otevírají pikem na Ezreala, ne pikem na Yumi. A vedou Karmu. Tohle je hodně zvláštní kombinace, která právě teď přichází. A rozhodli se opravdu vzít Karmu. A Gragas support nebo Majokar úplně... support bude? To úplně nekoresponduje s tím, co... S tím, co bychom očekávali, že by teďka mělo přijít. Proti té teamfight heavy kompozici, kterou nějakým způsobem skládají Rogue. A je tam prostor na poslední pick. A já bych se vůbec nedivil, kdyby... Je tam, je open, já musím rychle projet bany. Kamil? Já jsem upřímně čekal tady Orna, ale nevím, jak dobrý by byl proti Aatroxovi, jestli by to nebylo úplně free farm. To je v pohodě. Přichází tady Kamil a my máme pětici hrdinů a prazvláštní kombinace na straně Defuse Kids. No a prazvláštní i na straně Rogue. No bo dobře, ne, není to zas tak prazvláštní, Maokai support se Senu dává velký smysl, ale Kamil skutečně je counterpick na Aatroxe, vyžaduje to ale nějakou jungle presence, o kterou si ale bude žádat i Kasadin. Na druhou stranu, celé to dává smysl, když si uvědomíme, že Ezreal s Karmou teda budou hrát weak side,
Teďka Rama není úplně Yumi, která by byla asi ideální, ale může jdeme tomu zastoupit. A Hades se bude čistě fokusovat na dva svoje scalující solo lanery v podobě Camille a Kasadina. Naprosto nulový wave clear na straně Defuse Kids. Karma s Ezreelem sice nějaký wave clear mají, ale to prostě zvlášť proti Azirovi, proti tomu CG, který to nabízí a proti možnosti pořád dokola divovat, kterou má Aatrox a Maokai, tak to je podle mě málo. Mně se ta team kompozice moc nelíbí, upřímně. Je právě zvláštní. Já se dívám na jejich match history z předchozích, nejenom z jejich ligy, ale především z play-in stage, protože oni jsou jeden z týmů, který play-in stage musel odehrát, Defuse Kids. Mm-hmm. To znamená, že vidím, že velmi často hrajou Azira s Lee Sinem kombinaci. Ještě častěji hrajou Aatroxe na top lane, který nebyl k dispozici teda. A v moment, kdy není Aatrox, tak často volí Gangplanka. Mimo jiné taky poslední a rozhodující hru, která je kvalifikovala sem, vyhráli s Riven na top lane, proto přišel Riven ban. Ale není Alois absolutně... hodně hraje Riven, to vím od Morčeho. Není absolutně žádný náznak toho, že by tady někdo někdy hrál od nich Karmu. Takže to musí být pick specificky připravený pro tenhle zápas, specificky připravený pro dnešní hrací den. No, to nevím. Podle mě to je prostě placeholder za Yumi. Náhrada za Yumi. Oni nehrálo ani Yumi. Aha, tak proč oni hrajou jenom 3 supporty a pak mají 3 pocket picky. Oni hrajou pořád dokola. Nautilus, Thresh, Tahm Kench. Furt. Už 3 měsíce, 2. A pak mají pocket picky, který vytahují, když na to přijde. Protože hrajou i Zerata na midlane, tak flexujou Zerata mezi supportem a midem. Hrajou Rakana, když na to přijde. A hrajou Brooma. A sem tam mají nějaký, tady mají jednu hru Blitze, mají tady jednu hru a jednu hru prostě třeba, nevím, co tady ještě bylo. Alistar, jo, jednu hru Shen support, jednu hru Morgana, ale primárně tenhle ten tým, a to vidím furt dokola, v jejich ideálním světě mají Nautilus, Senna, Azir, Lee Sin a Aatrox. To je prostě jejich pick. A to, co napikovali teď, je dost odlišný proti tomu, co normálně hrajou. To je hodně, no. Aby je to nestálo hru, jakoby ono zase. Na ostrově Kasadin sice na začátku dostává od Azera šikanu, ale přeskejluje a pak ho může zabíjet. To samé Camille. To samé v bledě modrém. To samé jungle matchup v podstatě. Plus Senna, Starving Senna, to je úplně jiný level, že jo? A nafarmenej Maokai, který bude farmit na botu a ještě k tomu tam bude Senna, která bude dávat poškození a nepotřebuje goldy k tomu. Takže solo linky na papíře vypadají pro Defuse Kids fakt dobře. Ale fakt se bojím o tu exekuci. Oni to prostě nesmí nafídit. Ale podle mě Greka se postará o to, aby to nafídili. Bude to přinejmenším těžký. Tohle je mimo jiné také Seed 1 a nejsilnější tým z polské ultraligy, takže jestli jsme dneska mohli sledovat například Kick, kteří vypadali docela nebezpečně, Matislav, Pukistyle, Šlatan, tak to je tým, který by měl být slabší a který ve finále prohrál 3-1 proti těmto borcům z Polska. A proti té kombinaci Woolite Mysticess, což jednu dobu byla skoro až mým kombinace, ale a kluci jsou hrozně moc zkušení, hrajou fakt strašně moc let. Tady tihleti dva kluci hrajou dlouho jak já, 10 let třeba. Já si je pamatuju ze sezóny 2, ze sezóny 1, špatný, ze sezóny. Hrozně špatně od Aloise teďka trade. Tam pokazuje úplně všechno, co mohl. No a vypadá to, že Rogue teda jsou v tomhletom zápase jednoznačným favoritem. Poláci by měli být schopni tohle vítězství pro sebe získat, zvláště když teď Alois musí nakoupit a musí naportit zpátky. Naportí na linku a zemře. Já no, už to vidím. Ne, on tam má toho Hadese. Tam má Hadese. Si myslím, že je v pohodě. OK, je to pravda. Tak jak říkáš. Otázka je, jestli Shigena nebude mít TP advantage, protože má kanon, který mu to podrží. Takže ano, bude. Jo, naprosto perfektní recall timing, takže Shigenda si v podstatě sfarmí, co teďka chce. Pak záměrně prohraje pár tradeů. A pak půjde do báze s teleportem a pak ho zkusí zabít, protože bude mít nákup a bude mít plný životy a soupeř buď to půjde do báze a bude ztrácet.
A nebo s ním bude fightit a bude fightit bez nákupu a bez životu proti nákupu s životama, že jo? To je prostě úplně jednoduchá klasická mechanika. A nebo pak samozřejmě eventuálně může Aatrox zkusit naproti někam jinam, ale upřímně, jsteš z level 5 Aatroxem dávat někam TP play. No, Zanzarach půjde na bot, naflashuje na Karmu, spálí Karmě flash a pak tam nechá Vardu a naportí dozad Karmě a zabiju Karmu. To je možnost. Přece jenom je tam flash Maokai W. Myslím si, že je to pořád jak kdyby zbytečný, ty za Aatrox se chceš hlavně získat výhodu na té jedna ve jednice a co nejvíc ponížit tu Kamil, abys prostě ten split pušnil potom silnější. Takže já myslím, že on teďka vlastně schválně bude tradeovat furt dokola, i kdyby ty trady měl prohrávat, aby pak mohl dát teleport zpátky a chce získat pláty, chce získat čas, chce získat tlak. A nebo samozřejmě ten teleport využít pro zisk draka, ale kdo já jsem, abych jim říkal, jaká je správná strategie, třeba máš pravdu. Je to zvláštní, protože oba dva týmy chtějí scalovat svým způsobem. Rogue do teamfightu a Defuse Kids na split push. Až paradoxně si Defuse Kids, byť nejsou úplně favorit v tomhle zápase, vybrali tu opoznání obtížnější strategii. Jednak mají docela těžký hrdiny, jednak mají hodně podmínek pro to, aby mohli tu svoji strategii hrát. Nebyl takový extrémista, teda mě nepřipadá třeba Kesirin těžší než Azir, nebo Kamil těžší než Aatrox, ale... Nebo Gragas lehčí než Trundle. Připadají všichni těla ti hrdinové jako těžší. Mimo jiné, Mystic, jestli to tam vytrolil, tak musel flashnout. No, co se stane? Čeho natankovat věž, víš co? Maokai! Ono ne tak nutně jako zahrát mechanicky Kamil a Kasadina, ale spíš jakoby správně se rozhodnout v daný čas, co s těma hrdinama potřebuješ dělat, že? Protože Azir ten bude chodit na mid a bude pushovat a pak bude chodit do teamfightu a bude krájet. Až to pro Kasadina tam je to složitější identifikovat ve správný stejně moment, co vlastně potřebuješ dělat. Hele, ty jsi takový milovník opeřených věcí a nechtěl jsem to říct. No, ty máš hrát Azira, že jo? Chtěl jsem se jenom, a pozor, Aloy s gengem, tohle Shigenda musí přečíst, on tam má Vardy. Ale pořád je tam Hextech Ultimatum. Jsem milovník opeřených věcí. Nepřipadá ti teďka, tak kdybych to řekl jinak, tak to zní blbě. Ano. Nepřipadá ti teďka Azir fakt jako silný, jako champion? Že přichází větší a větší priorita na něj snad ze všech zdrojů a ze všech jako týmu? Protože mně připadá, že je to tak neuvěřitelně kontestěný pick a když už ho vidíme, tak dělá většinou jako neplechu. Ale pořád je hrozně špatný v solo queue. Nepřijde teda. Já ho rád nehraju. Teďka. Já jsem vždycky rád, když byl slabý. Každou hru ve finále. Viděli jsme ho pickovat Fnatic Rising, který nám s tím nakladali S. Všichni ho blind hlavně, což je dříve nevídaná věc. Teď znovu projíždím match history Poláků. A jako ta statistika vyloženě říká, že když je open Azir, tak má od nich 100% pick. Když je open, tak oni ho berou, ať se děje, co se děje. Čekolad hraje Azira vždycky, když může v podstatě. Tady jednu hru snad ho nepiknul. První hru ve finále ho nepiknul a piknul místo něho Corkyho. Ale už jenom že hraje Cassiopeia. On hraje Cassiopeia, Veigar, Corky, Azir. A Azira jako na ní má největší pick rate. A proto mě zajímá, když ty týmy ví, že někdo hraje Azira a že je to evidentně teďka silný pick, že se vůbec, ale vůbec nebanuje. Protože já si myslím, že Azir na tom teďka velmi dobře. Jo, je. Objektivně ano. Já říkám, já jsem ho vždycky rád hrál, teďka ho nehraju rád, protože prostě fakt scaluje a na začátku je zbytečný early game. Ale nějaký genkáš na Senu. Vulaj jde do flashe, zvládá se healnout a utíct pryč, ale měl chlapec na mále, docela dlouho tam bojoval. Docela dlouho přemýšlel, jestli tam zůstat nebo ne a jestli to flashovat či nikoliv. Nakonec teda odpověď byla, že ano, i přesto, že Hades, když dává gank na bot, tak je to pro něj docela těžký. Protože Maokai ho dokáže zastavit a on ho bude zabít fakt dost dlouho a než dovolkuješ, než doběhneš pěšky za tou Senou, tak ona mezi tím může odejít. Tady ale Vulaj se rozhodl raději flashnout a pak dát heal, by bylo prazvláštní rozhodnutí. No ale Kasadin se skutečně v tomhle matchupu v early game nebaví. Ten dostává zapušováno jednu waveu za druhou, musí lázitovat pod věží celou dobu, Azir má tempo. V jakém matchupu se baví v early game Kasadin, že? Moc jich nemá, jako. Moc ne, ale existují. Napadá ti nějaký? Třeba, já nevím, Veigar podle mě není úplně zlej matchup pro Kasadina. Myslím, že u Basic atakuje, ne? Přemýšlím, co ještě.
Že jako všechno ho budu být takové. Ale zajímavý play, čekoláda, tady by to mohlo být. Alois zůstává mezi dvěma věžema a first blood jde pro Azera. Akorát Alois se snažil vytrikovat účkem, ale jako vedl se. Byl vyhozen pryč z vlastního Hextech Ultimatum. Pomocí těch jeho vojáků, tím pádem ultimátka byla zrušená. A čekolád získává first blood. A jestli se doteď Kasadin moc nebavil, tak teď se bude bavit ještě míň. Na druhou stranu třeba ty první nákupy pro Azera, to fakt jakoby není zas tak dobrý, protože za každého jiného hrdinu kupuješ Lost Chapter a to je jako feels good, protože najednou máš neomezenou manu a máš damage, což předtím jsi neměl, ale za Azera si koupíš Stinger nebo Fiendish Codex a manu nemáš pořád a damage vlastně nemáš pořád. Tady teda čekolád jde pro ten Lost Chapter, se ho koupí. To někteří Azir hráči dělají, že si to koupej a pak si to buď nechaj, nebo to Ludens Echo postaví až jako daleko, daleko později, jenom kvůli cooldownům. Většinou jako čtvrtý item. Hmm. Když se daří, tak jako třetí klidně. A to ale... já třeba taky mi to úplně nevyhovuje, protože chci stavět prostě rychle itemy a dokončovat je, abych měl sílu, že jo. Ale... No to, no, o tu sílu se právě připravuješ. Tu sílu nabíráš tím, že ten Ludens nedokončíš, protože Ludens je hrozně drahý. No jasně. Ty ho stavíš jenom kvůli maně. Jinak reálně, no, když máš na shortu. Takže to je taky možnost. Každopádně Lost Chapter je ten v uvozovkách BF nákup pro APčka. Měl by to být takový ten nákup, pro který prostě jdeš, když jdeš poprvé do báze a máš na to peníze. A myslím si, že je to dobrá volba většinou. Já třeba i na čempiony, na který se staví kapka, zejména respektive takhle se to dá hrát asi jenom na Cassiopeu. Tak když jdu třeba do báze na levelu 6 nebo 5, tak raději zvolím i ten Lost Chapter, i když máš, protože tak. Ta mana je fakt neomezená. Jak ti přichází ten level up, tak je to prostě šílený. S tím souhlasím. Ukázka toho, jak se hraje proti Kasadinovi. Kde je Kasadin, tam okamžitě jdeme siegeovat, protože Kasadin nemá žádný wave clear. Musí skočit dopředu proto, aby smazal vlnu minionů. A to je přesně ta ukázka a to by se měli Rogue držet po celý další vývoj zápasu. To samé platí o Kamil mimochodem. Kamil taky nemá jak se bránit proti jakýmkoliv siege. A když prostě přijde Senna, Maokai na tebe hodí okurku a všichni si stoupnou po tvoji věž a hrozí ti divem, tak prostě stáhneš půlky a jdeš a tu věž jim necháš. Celkově wave clear by mělo být velký téma asi u Defuse Kids, protože nevím, čím přesně ho chtějí nahradit. Ten pilar malinko pomůže, Ezreal je v tom relativně dobrý, ale už to není co to bejvávalo. Dřív přece jenom ta ultimátka měla ještě o něco větší damage do minionu, než má teď. A menší cooldown. Podost. Cože? A menší cooldown. A menší cooldown, přesně tak. Kula teďka sice musí čelit těm neustále otravným tradeům od Kasadina přes Riftwalk. A dobře, Nightmares. Musí se dostat do bezpečí, jestli to teda zvládne, vypadá to, že jo, i přes Senna ult dostává nějaký životy, respektive dostává štít a tady je Shigenda, který to rozbíjá, teleport, ale druhý v zádech, Go se snaží ještě něco vymyslet, ale Aatrox se to absolutně nezajímá, ten jde jenom dopředu a zabíjí všechno, co se před ním hýbe, double kill, bohužel, pro Defuse Kids, jde ve prospěch Senny, jde ve prospěch Starving Senny, respektive nelazditujícího marksmana polského celku. A to je tragédie tohleto pro Defuse Kids. Ti vyměnili úplně všechny summoner spely a bylo to úplně k ničemu. Tam byl nějak přerušený teleport od Kasadina, je to možné? Celkově špatný play. Defuse Kids se rozhodli dát play, když ale ten Aatrox měl svoje TP, přičemž Kamil portit nemohla. Kasadin tady skutečně naportil na botlane? Ano, naportil, ale nic neudělal. Že nemá ještě. Celý tohleto bylo prostě ve prospěch Kasadina. Ano, Kasadin v tuhletu chvíli měl hodku bez staků a neměl manu, přesně jak říkáš. Takže obrovský problém. Použil svůj teleport, ztratil další plát, čekolád už mu tady bouchá na běž, za chvíli získá First Brick Goldy. Je pravda, že měl pro sebe Heralda, ale i tak jsou tu v uvozovkách First Brick Goldy v 1v1. No. Ten botlane play se vůbec nevyvařil. To Defuse Kids prostě neměli dělat. Kamil. Win condition Kamil je split push. Ta nemohla portit společně s Aatroxem, naopak Aatrox. Haha, level 10. Haha, zapl účko, všechny zmátil. Prostě... Azir dostal first break goldy. Postavil si tam věž. Jo. Sranda, co? No jako tohle, to je přesně to, co se ti úplně ani jako ve snu nechce líbit, no. Když se ti děje, ale čekolád teď s roamem na top lane. Celá dobrá pozice pro něj, minimálně na vytlačení soupeře pryč, ale nakonec se vrátí zpátky. Tohle třeba důvod, proč je Kasadin relativně úspěšný v solo queue jako hrdina. Ale kompetitivně ho častěji vidíme prohrávat, než vyhrávat. A i když samozřejmě specificky do Azira a do týmových kompozicí, které nemají vyloženě lock-in crowd control, což tady víceméně jenom Maokai, který bude proti Kasadinovi fungovat skvěle, ale
pak už je potřeba ty crowd kontroly trefit. Protože Azir se ho nemá moc jak zbavit. Zeď mu přeskočí. Vojáky nemůže pozicovat tam, kam Kesserin neustále skáče. Takže vlastně pro toho hráče je ten Kesserin pick logický a správný. Ale pak přesně může přijít ta týmová hra, která se v solo queue nedostaví, kde třeba Kesserin by byl úspěšnější. Ale v kompetitivu, jak jsi správně řekl, přijde první objektiv, první herald, použijte i na midlane pro zničení té věže, několik gangů v early game pro zpomalení toho Kesserina, i když ho nezabili, tak ho několikrát poslali do báze a to bohatě stačilo. A tím pádem ten Kesserin vlastně ještě nemá ani dva itemy, jsou ještě relativně daleko, než bude nastakovaná sera v Embrace, tak to je. To bude až v dalším staletí. A mezi tím Azir se daleko dřív dostává na ty svoje itemy, daleko dřív bude problém a celá ta kompozice týmu Rogue jim vlastně umožňuje teamfightit a skrimišovat dřív v tomhle hledisku. No, v celoku je to taky hodně o junglerovi, že jo, ten si musí uvědomit. A hraju proti Kassadinovi, tak se vykašlu na botlane, půjdu vzít Heralda, dám mu ho na mid. Chci dát shutdown na Kassadina, to je prostě o tom, co jsem říkal, že tak, conditions, že jo. To je většinou právě... Jak kdyby na těch nižších divizích ta neznalost a proto tady těhleti hrdinové jsou třeba úspěšnější. Protože samozřejmě nemůžeme úplně vyčítat, že hráči, který té hře nevěnuje tolik času nebo v ní zkrátka není tolik dobrý, tak nezná ten postup, jak proti tomu hrdinovi hrát. A bohužel, možná bohu dík, nejsem si jistý, já jsem za to možná trochu rád, tak tohle je asi třetí Kesserin, kterýho vidím kompetitivně, že zatím prostě moc nevychází. I když má 0-0, tak nedá se to zatím porovnávat s tím, co pro svůj tým dělá Azir, co zvládl pushnout Azir, ať už to byla ta rotace na top lane, nebo poté i rotace na bot lane, zisk té věže a tak dále a tak dále. Druhá věc, o které se musíme bavit, tak je level 16 pro Kassadina, který se trošku přiblížil, ještě to nějakou chvíli potrvá, ale vypadá to, že se do té chvíle Kassadin dostane, kdy najednou zjistíš, že jako snowballuješ a najednou prostě se jde team fightit, ať už třeba diveuješ jejich inhibitor, nebo jdeš fightit o Barona a najednou prostě z ničeho nic někde vyskočí Kassadin, třikrát zmáčne Erko a získá quadra kill. A ty si říkáš, Kassadin je ve hře? Já jsem zapomněl. Jo, tak to často ale bývá i z LeBlanc, akorát nevezme quadra kill v late game, ale spíš takový, že najednou vyskočí z keře a sebere double kill a to jí stačí. No jasně. To jsou takový, to jsou přesně ti křováci, jak já jim rád říkám. Ale o LeBlanc víš celou hru. Kteří chodí po těch keřích a jenom vyčkávají, kdo tam vleze. Ale LeBlanc víš celou hru, protože když hraješ proti dobré LeBlanc a hraješ třeba junglera, tak seš už v té době čtyřikrát mrtvej na ní, že jo? Když to midlaner musí farmit pod věží, no. No jasně, a když seš proti Kassadinovi, tak prostě buď ho občas třeba kempneš, robíš, nebo ho ignoruješ, protože jeho midlanera to ani tak netrápí, protože hraje proti Kassadinovi, je v chillu. Když třeba pikoval jako druhý, tak si piknul Jace a třikrát ho zabil v early game, ale pak ten level 16 přijde a jako stejně over, že jo. Ale je to ten pověstný dynamit na stole, no. Který pomalu tiká. To je právě to, co mám pocit, že na téhle verzi, na které se hraje, na které hrajeme i my ostatně, nevím, jestli je to úplně stejná verze nebo předchozí patch, ale víceméně pro Azira se nic nemění. Tak mi připadá, že ten dynamit, ten timer se hodně zkrátil a že ten Azir začíná být daleko dřív, daleko větší problém. Mm-hmm. A možná je to i tím, jaký čempové se začali zase na mid hrát, že tomu Azirovi vyhovuje teďka i víc matchupů a je to daleko jakoby volnější pick, protože ty největší counterpicky teďka prostě nejsou dobrý. I když soupeř pikne a případně Azira. Jako už jsme viděli několikrát i v LEC matchup Azir LeBlanc, který Azir vyhrál. Což by neměl. No. Zvláště ne na nejvyšší vlastně evropské scéně. Dává se to. Jo, takže souhlasím, no. Dávno pryč jsou ty doby, kdy Febiven, že jo, dával solo killy Fakerovi na Azirovi. Za Zeda. Jo, to hrál Zeda. A ono už ani ten matchup není tak dobrý, protože to vlastně Zed se nemůže instantně vrátit, že jo, na ten Shadow a má tam ten vteřinový delay. Jinak... Zanzarach tady málem zemřel. Kdyby Ghost měl teďka trušit baráž, ještě další. Tak by to asi stačilo. Tady je vidět, jak otravnej ten pilar je, i třeba pro toho Gragase. Teďka ale to rozbíhá, snaží se najít Čapapího. Ale Čapapi stále žije. A
zatím ne a ne se podařit dát takovou tu finální teč... tak to bylo hodně špatně domluvený, Joši. Jako, když se naháže účko, tak hodit tam barel, abys všechny zachránil. Mimochodem, a všichni vyrožovali díky tomu. Na to, že Defuse Kids prohrávají všechny linky a už jim zbývá jenom jediná outer věž, tak Čepapy staví dost pomalej build teda. To... On nechce dávat damage vůbec nikdy. S tím, co má. Kapkar, do pages. Jiný build s těma runama, který hraje. No jasně, buď hraješ jenom rotku, nebo hraješ jenom kapku. S těma runama, který hraje, nevím. Nevím, jak je to přesně s runama. Ale dá se hrát jenom jeden z těch skvělujících itemů. Fakt? To jsem vůbec netušil. Já většinou vidím oba dva, co se týče teda Kesseden hráčů. A pak ještě je ta další verze, a to je ten teďka populární, díky vlastně některým hráčům na azijských serverech, ten tank Kesseden, o kterém už jsem taky několikrát mluvil. S Icebornou, jo? Který se staví, ten se staví přes Abyssal Mask a přes Frozen Heart. A hraje se do Conqueroru. A hrával se na top lane a teď se hraje v podstatě i na midu s tím Conquerorem, ale s normálním třeba AP buildem, nebo do toho mix než jeden tank item. Zkrátka, že ta Conqueror runa je natolik OP teďka aktuálně, nebo vlastně dlouhodobě, že Kesseden hráči toho chtějí zneužívat a jsou ochotni sacrificenou, nebo pardon, obětovat nějaký damage z itemizace, výměnou za to, že mají víc prostoru to nastakovat v tom teamfightu a tím ten damage dorovnají. A hlavně samozřejmě získávají sustain, na který by jinak Kesseden neměl zas tak velký nárok. Nicméně Shigenda musí používat defenzivně ultimátku, aby se vyhnul tomuhle kolapsu od Kessedena. OK, tak Rogue teda s 5000 gold leadem, jenom, nebo ne jenom, ale i díky akci, která se jim povedla. Tak co teďka? Čekáme na skilling Kasadina. Ten teďka má dva itemy, ještě nemá nastakovanou seravku. Na to čekáme, taky čekáme na ten level 16, který ještě pořád je relativně daleko. Ještě dva levely zbývají. Což samozřejmě v early game jakoby dva levely je nic, ale teďka už přece jenom máme nějakou pokročilou minutu. Kasadin teda poslední na sidelinku. To je Win Condition Defuse Kids, 1-3-1. Kasadin na top lane a Camille na bot lane. Kamkoliv, je, kdokoliv, ale... jenom ne fightit. Ano, ale oni nevyhrávají ty 1v1. To je ten problém. Koukej, Camille. Já jako myslím, že pro Camille to na dvojitemech bude lepší. No, ale dvojitem ještě nemá. No, to nemá ani super. I když těžko říct, on je, od té doby, co předělali ten Death Dance, tak je každý Bruiser tank, jako. Takže zatím Shigenda jako šikanuje. No, Death Dance podle mě neměli od začátku přidávat do hry. No, to je si release Death Dance, když byl v metě Graves. To byla sranda. Ježiši Kriste. Phantom Dance a Death Dance. No, to byla Assassin, velká paráda. Tank, DPS, Mage, Graves. Super. No, zajímavý bude teď sledovat, co mají v plánu Rogue, když takhle rychle kolapsujou na midlane. Dokonce přes teleport od supporta, který teda dobíhá rychle na mid. Tady se docela divím, že se Rogue, přestože ještě nemají barona, rozhodli neskusit použít ten teleport trošku jinak. Já prostě když vidím Starving Senu a vidím k tomu teleport tanka, který má crowd control, jaký má Maokai, tak první, co mě napadne, je, že by se měl jít schovat dolů do keře a vybejtit to s Aatroxem a pak chytit tu Camille a zabít ji vervou. A v moment, kdy zabijou tu Camille, tak dát teleporty k Baronovi. A kdyby jim ta Camille utekla, furt mají ty teleporty, aby mohli jít fightit o Barona a v nejhorším tam naportí a bude tam muset naportit i Camille, která ale nebude mít plný životy, jestli mi rozumíš. Takže vlastně ta myšlenka toho je, že se ten teleport podle mě dá využívat líp, než proto, aby si rychle položil někam vardu. Podle mě Rogue dávají hodně respektu Defuse Kids a myslím si, že ne úplně oprávněně. Hrajou o dost pomalej, než by mohli, to je pravda. Ale zase na druhou stranu zatím ta hra je dost clean a jen co to řeknu, Zanzarak už nemá moc životu a vypadá to, že nejspíš zemře, skáče po něm Čapapi, ale ten nemá stopoče, má stopoče, nepoužívá stopoče, umírá. Akorát Alois pořád pušuje. Moc respektu dávají Rogue Defuse Kids. Klidně bych poslal Aatroxe na split push proti Camille, podle mě je silnější. Vůbec bych se toho nebál, nějakýho Čapapiho. Ten teďka získal kill, to je samozřejmě... Tohle bylo dobrý problém. Pro Defuse Kids jak svině. Hafo.
Omluvte mě, ale tohle bylo výborný. Já nevím, jestli teda měl už stopoče, nebo je koupil až potom, co zemřel, ale pokud Čapa by měl stopoče, kdyby je tady použil správně a včas, by tohle bylo ještě daleko lepší, ale už teď můžete sledovat ten nesmyslný damage, který Kezrin má, jako už teďka. Kolik udělal Fulightovi na ten skok jenom? To měl level 15, se 16 bude skákat dvakrát tak rychleji. Kromě toho teda, že on si sebral kill, což je ten nejhorší možný target, který by teďka měl sbírat killy. Spojeno s tím, že mezi tím si v klidu farmila Camille, která jinak to má dost těžký, a ještě navíc stihla pušnout věž, a teď bude mít solidní nákup. A no, no, s tím nákupem by měl přijít i nějaký teleport. A Hades bude mít šanci to vyžrat. Hades má flash, nemá blast cone, že by se mohl dostat jenom tam a jde zpátky. Čapa by tam měl skočit, ale beru zpátky, oni mají control wardu, takže získají info, to bohatě stačí. Alois teďka musel použít teleport. A možná toho Rogue využijou proto, aby donutili soupeře jít do teamfightu. Třetí Isender pro Kesedina bude zóny a v tenhle ten moment stopoče má ready a do dalšího fightu by měl být schopný koupit zónu. Ten nákup. Jsou teda dva dokončené itemy a ninja táby. Já myslím, že tohle je obrovský moment pro Camille v tomhle zápase. Moment, kdy si může říct, OK, už nejsem jenom chodící hookshot a Hextech Ultimatum. Já teď dokážu zabít sám jednoho hráče, když skočím na skvišáky, klidně i dva pomocí účka. No, ale je potřeba najít dobrý fight a nenechat se chytit Maokai hnedka. Tak, Siege, týmu Rogue, všechno vychází. Gragas hrozí body slamem, Aatrox hrozí flashem dopředu a divem. Azir samozřejmě dává vojáky. Ten Siege vychází, inhibitor padá dolů. Žádný engage ze strany Diffuse Kids nepřichází. Připomeňme si, že jejich win condition je 1-3-1, ne team fightění v jejich vlastní bázi. Dobrý group. Ano, dobrý group od Rogue, kteří nakonec využili toho, že donutili Aloisi jít do teleportu a tím pádem vlastně ani nebyl prostor, aby dál pušoval botlane. Kvůli čemu se ta linka zvládla napušovat dostatečně proto, aby tam mohli potom Rogue kolapsnout. Ale byl správný reaktivní play na situaci, kterou docela spackali u toho Barona, tak si řekli, v pohodě, tohle nám nevyšlo, ale my máme jiný cesty, jak to zahrát. A tohle je přesně to, co dělí ty nejlepší týmy. Ty se dokážeš přizpůsobit té situaci, která nastane nebo kterou si omylem třeba vytvořil ty nebo soupeř. Znovu teda 1-3-1 na odpušnutí sidelinek. Vypadá to, že na botlane bude poslaný Kesedin, protože ten má teleport. Měl by to být schopný odpušnout extrémně rychle. A to, že Diffuse Kids teďka nefightili o ten inhibitor, bylo to nejlepší rozhodnutí, který zatím v téhle hře udělali, protože ten fight by velmi pravděpodobně neměli jak vyhrát a nebylo by to rozumné. Místo toho teďka dali prostor Čapapimu dostat se na ten pověstný level 16. Přesně, ten tak, přichází právě 16. Teď společně s dokončenou zoní a sleduje Kesedina, jak už utíká s třema itemama s levelem 16 směr Baron Pit, který ale padá, nebo respektive Baron padá neskutečně rychle a vypadá to, že Hades se tam ani nestěhne dostat, dostává hrozně moc CC a smajtery jde ve prospěch týmu Rogue. Najednou tam zůstává Shigenda, ten byl podpálený, pryč. Vypadá to, že tady moc hoši z Diffuse Kids nedomluvil, jak se Zanzarach dostal zpátky. Jak se dostal Zanzarach přes zeď? Nevím. On měl Ečko ready nebo? On tam byl celou dobu, ne? Zanzarach nevyskočil ven, Aatrox vyskočil ven přece. To byl Aatrox? Jo. Tak každopádně teď mají odpověď Rogue na toho Kasadina, mají Barona. Teďka nemůže jít nikdo na 1-3-1, nikdo nemůže jít zpět pošovat z Diffuse Kids. Všichni se musí bát o další inhibitor. Druhý inhibitor už si nemůžou dovolit pustit. Ruská silný predátor, Siege pokračuje dál, inhibitorová věž je na zemi. Alois hledá flank, ale podle mě je příliš pozdě. Zanzarach evidentně nemá stopoče, ale z nějakého důvodu přežil hrozně dlouho, najednou Čapapi skáče dopředu, ten má, ale stopoče potřebuje vyskočit ven a už to nezvládne. Ani skočit dopředu, ani zpátky, Vulight i Čekolát mají přesně tolik životů. Kolik by Kesedin rád viděl, aby na ně mohli ještě jednou skočit a sebrat snadný double kill na dvou keríčkách. Trošku štěstí pro Rogue, trošku smůla pro Diffuse Kids, ale ve výsledku rozhodnost. A správný play znamená přinejmenším další inhibitor a velmi pravděpodobně pokus o finish, protože největší kondice v podobě toho Kesedina najednou není k dispozici. Přesně tak. Kasadin tady není, takže Rogue se můžou prostě jenom grupnout a jít dovnitř. Žádný wave clear nemá tým Diffuse Kids, o tom už jsem mluvil několikrát, zmiňovali jsme to, mluvili jsme o tom pořád dokola a v klíčovou situaci, kdy je wave clear potřeba, tak je to jasné, Rogue teda ukončí i tu poslední hru. A tady je důvod, nebo spíš byla to hezká ukázka toho, v
čem je Kesedin dobrý, ale ještě větší ukázka, v čem je Kesedin špatný. Bylo tam vidět oboje. Kesedin sice dělal problémy, skákal, byl neuvěřitelná hrozba na sidelince, byl vzrůstající hrozba po celou dobu hry, ale mezi tím, co jeho hodnota jenom vzrůstala, tak Azirova už tam dávno byla a ten už dávno přidával do toho teamfightu a teamfightící kompozice, která teďka vymetla se snahou o to roztáhnout tu hru a využívat prostě silný hrdiny na 1v1, ti se vůbec neprojevili. Ani Kamil, ani Kesery neměli prostor nic moc udělat a ta hra dopadla tak, jak jsme teda asi i ze začátku podle očekávání nebo respektive podle papírových předpokladů očekávali. Přesně tak, takže i tu poslední teď už máme za sebou, přátelé. Dneska to byla docela jízda. Esubě se to bohužel nepodařilo, ale jak jsme říkali, tak i ze hry Esubě máme docela dobrý pocit nakonec. Tak díky všem za sledování. Tak to bylo milý. Já ještě poděkuju teda za sebe nebo za celý produkční tým Hitpointu. Nevím, jestli se Ondra ještě ujme slova nebo ne. Připomenu vám, že zítra samozřejmě budeme pokračovat a děkujeme všem, kteří se zúčastnili soutěže o esubácký tričko. Velmi pravděpodobně zítra budeme hrát o nějaký další esubácký tričko, takže přijďte určitě zase sledovat. A třeba budete mít tričko zdarma. To si myslím, že je velký lákadlo. Obrovský dík, bylo vás tady zase hrozně moc. Jsem rád, že se takhle vždycky dokážeme krásně sejít a fandit a držet palce našim českým zástupcům. A bude jenom líp. Esuba má před sebou ještě dlouhou cestu v European Masters, tak se pojďme modlit, ať to nějakým způsobem zvládnou. Vidíme se zase zítra, mějte se, krásnou noc a mějte si ručičky. Čau. Dobrou noc.